Jmenuji se Martin Fiala, plastické chirurgii se věnuji přes 20 let. Začínal jsem na dětské plastické chirurgii, kterou dělám doteď, co jsou převážně rozštěpové vady obličeje u dětí. A to vlastně zažehlo ve mně takový ten plamen touhy po plastické chirurgii. Dále se věnuji estetické medicíně v klinice Medicom s tím, že se specializuji právě na obličej, který je mi blízký, potom samozřejmě na korekci poprsí, korekci břicha, intimní partie. Tady mohu tvořit i nové věci a mohu se vlastně aktivně podílet na, řekněme, formování těla. To mě k tomu přitáhlo asi nejvíc. Vždycky jsem chtěl dělat manuálně, rukama, vlastně už od dětství jsem pociťoval jistý talent pro to. A z tohoto důvodu jsem věděl, že přesto, že se mi třeba líbila i psychiatrie, tak se budu určitě věnovat něčemu, kde využiju tady ten potenciál. Plastická chirurgie dokáže změnit proporce těla, dokáže vrátit ztracený třeba objem nebo nějakou mladistvost v oblasti, zejména v estetické chirurgii, v oblasti rekonstrukční chirurgie. Tam je to otázka taky návratu funkce obvykle. Co se mi na plastické chirurgii velmi líbí, je to, že vlastně spravuje nejen tělesné vady, ale potažmo s tím vlastně spojené problémy ohledně třeba nějakého sebepřijetí nebo ovlivňuje i duševní stav člověka. V dnešní době skutečně je to už zcela běžná záležitost, u žen teda úplně, a dá se říct, že za posledních třeba 5-8 let vidím, že i u mužů se stává tento zákrok naprosto běžným, nějak nestigmatizujícím, prostě je to běžná záležitost. Na sále nejraději řeším oblast prsou, řekněme obličeje, intimní partie. Není to jedna oblast, ale právě i to, že se to jaksi přiměřeně střídá, tak se ta práce stává zábavnou, není to jenom rutina. Největší radost mi udělá pozitivní zpětná vazba, spokojený klient. Je velmi příjemné vidět, že tomu člověkovi pomůžete v jeho životě a že vlastně mu prosvětlíte i duši. Ty klienti pro mě znamenají partnera, něco jako dobrého známého, s kterým vážeme vztah a vlastně celým tím procesem té změny ho vlastně doprovázím. Takhle vnímám vlastně svoji roli v tom. Já bych chtěl říct, aby se nebáli klienti přijít na konzultaci, která je nezávazná. Konzultace probíhají v přátelském prostředí a jsou opravdu takovým nezávazným rozhovorem, ve kterém si vysvětlíme požadavky klienta, naše možnosti, nastíníme si co nejvíc, je to možné výsledek a samozřejmě i možné nějaké komplikace nebo řekněme překážky, které nás mohou potkat, a snažíme se prostě navázat reálný vztah a reálné očekávání toho, čeho jsme schopni. V některých případech medicína dokáže opravdu malé zázraky. Někde dokážeme něco jenom významně zlepšit a někde jsou naše možnosti omezené, ale to všechno se dá probrat dopředu.